přesku. OK. Příjem přeče sluchač, podsluchivač. Vážené dámy a pánové, dobrý večer. Děkuji, že jste dorazili navzdory krásnému počasí, které vybízí spíše k procházkám u řeky a posezení na čerstvě otevřených zahrádkách. Nicméně vážnost naší doby si žádá i vážná témata, takže jsem rád, že někteří přece jenom vybrali knihovnu Václava Havla. Dneska se potkáváme po druhé na setkání v rámci cyklu Češi a Poláci 30 let poté, což je cyklus knihovny a Polského institutu v Praze. První setkání se konalo koncem února. A proč tento cyklus, nebo co tím cyklem chceme v té záplavě akcí, které se věnují 30. výročí pádu komunismu, co chceme probírat a jakým způsobem. Ten cyklus má jít trošičku pod povrch, má jít do hloubky. On se zabývá otázkami, které bychom mohli zjednodušeně říct, jsou politické, jsou společenské, nicméně ne na takové úrovni, jakou se jí v každodenním provozu zabývají média a zabývají politici. Chceme zkoumat tu hloubkovou rovinu a tu meta, tu nad rovinu našich diskuzí, našich konfliktů, našich sporů. Proto vlastně za první velké téma, to, které jsme probírali v únoru, jsme zvolili téma práce. Tehdy tady seděla Saša Úlova a polský reporter Marek Šmaňák. A dneska chceme se podívat na další stejně obecný a stejně široký fenomén, nicméně takový, který je pro nás, podle nás, jedním z těch definujících fenoménů posledních 3 desetiletí. A tím fenoménem je změna. Změna vnímána, myšlena jakožto přechod nebo konflikt mezi starým a novým světem, tak jak jsme je vnímali tehdy v roce 89 a tak jak jsme je vnímali v těch následujících letech až do dneška. Naši hosté, začnu možná po mé levici, Petr Fischer, kterého není třeba asi moc představovat, redaktor, publicista, šéf kulturní redakce České televize před lety, následně šéf redaktor Českého rozhlasu 3 Vltava. Vlastně když jsme ho oslovovali, aby se té debaty zúčastnil, tak byl šéfredaktorem Vltavy, potom po řadě peripetí, o kterých jste možná taky slyšeli, je v tuto chvíli, abych tak řekl, už mimo Český rozhlas, nicméně stále zůstává jaksi významným komentátorem té veřejné debaty v Česku a v poslední době se dal i na druhý nejstarší povolání světa, tímž myšleno, nebo nebudeme to rozebírat, aby to nevypadalo, že tady děláme kampaň. Nicméně rozhodně je to člověk, který k veřejnému dění má co říci. A nejenom na té právě každodenní úrovni běžného politického a mediálního provozu. Po mé pravé straně host, který přijel zdaleka, pan Dariusz Karłowicz. Mám velikou radost, že je tady. Vlastně poprvé vystupuje v Praze na naše pozvání. Dariusz Karłowicz je kromě jiného
protože to je člověk jaksi přímo renesanční, je nakladatel, je vlastně založil a vede časopis, internetový portál na Daci, zabývá se charitativní činností v organizací mnoha aktivit, řekněme, v široce pojaté společenské sféře, ale kdo kromě toho je právě autorem několika významných filozofických publikací, které se věnují politickému myšlení, politickým a teologickým otázkám, především ve starověké filozofii, ale ve svých textech jaksi neustále se vztahuje i k současnosti. Ty knihy vychází nejenom polsky, v řadě dalších jazyků. Teď naposledy jeho kniha Sokrates a jiný svatý vyšla i ve Spojených státech. Takže jedná se o autora, který pro polskou intelektuální debatu má význam. Časopis, který založil Teologie politična spolu se svými několika dalšími kolegy, ačkoliv deklaruje, že není součástí politické debaty, že zabývá se tu metapolitikou, tu nadpolitickou úrovní, tak dalo by se říci, může za celou řadu významných diskuzí v rámci polské veřejné debaty a může za celou řadu pojmů, které v té polské veřejné debatě následně se objevily a se stoupily z toho úrovně těch filozofů až na vulgární úroveň politiku. Takže je to postava tak nějak rozhodně v polském diskurzu přítomná a pretextem pro to dnešní setkání a pro pozvání Dariusza Karłowicza je tato kniha, která vyšla v brněnském CDK v koncem loňského roku s názvem Neokopírovaná budoucnost, polská dilemata 21. století, a která představuje právě výběr Karłowiczových esejů, těch věnovaných, řekněme, polským tématům a těm nejvíce současným. Tu knihu, pokud byste měli zájem, tak si můžete i zakoupit vzadu za samozřejmě v akci pozor akce za 150 korun, myslím. Ale jinak samozřejmě i v každém slušném knihkupectví nebo přímo na webu Centrum pro studium demokracie a kultury z Brna. Pardon. Tak. Neokopírovaná modernita, neokopírovaná budoucnost. My se k motivu kopírky, tématu kopírky ještě zcela rozhodně dostaneme. Nicméně teď bych chtěl začít tam v roce 89, před těmi 30 lety. Pokud mluvíme o tom okamžiku v kategoriích starého a nového, v kategoriích změny, tak můžeme s jistotou říci, co jsme nechtěli tehdy, ať už Poláci nebo Češi, ať už Poláci ve volbách 4. června roku 89, kde vlastně obrovskou většinou zvítězili kandidáti Solidarity, nebo Češi v ulicích Prahy a dalších měst v listopadu, v prosinci roku 89. Měli jsme jasno, co nechceme. Nechceme, aby pokračovalo to, co je. Nechceme, aby pokračoval komunistický režim tak, jak tehdejší obyvatelstvo ho znalo. Nicméně samozřejmě velkým otazníkem zůstávalo to, co chceme, aby bylo, jakou to, ta změna má mít podobu. A těch odpovědí na to, co vlastně chceme, myslím si, že bylo několik. Začnu možná citací z polského myslitele Dariusza Gawina, který patří mimochodem do stejného okruhu jako Karłowicz, a ten mluví o tom okamžiku jakožto, nebo říká, že ten okamžik nejlépe vystihuje heslo návrat k normalitě.
že to nejlépe vyjadřuje atmosféru té naše revoluce tehdejší. Nicméně podstatným dovětkem, že normální znamená tak jako na západě, tak jako v západní Evropě. Můžeme říci, že vlastně tím, co jsme tehdy v roce 89 chtěli, bylo, aby v našich zemích to vypadalo jako na západě a měli jsme vlastně představu, co to znamená. Dobrý večer vám všem. Velmi děkuji, že jste mě sem pozvali. Je to pro mě velká čest. Tohle je takové legendární místo, mám velkou radost, že tu jsem. Odpověď na zadanou otázku je poměrně snadná. Ta normálnost či normalita ona byla mýtem, byl to mýtus. Nebylo to něco konkrétního, nějaký konkrétní projekt či plán, tím méně politický či ekonomický projekt. Byl to mýtus, který se spojoval s mýtem Západu, který jsme tehdy chovali ve svých srdcích po celé období komunismu. A to byl takový problém tehdejší doby, že naše očekávání ohledně toho, co je to normalita, se sešlo s určitým mýtem, ke kterému ve stejné době dospěl Západ, s mýtem konce historie, konce dějin. A tento mýtus byl vlastně spečetěn pádem komunismu. Bylo to takové krátké období, kdy se Západu a nejen Francisi Fukuyamovi zdálo, že dějiny došly do konečného bodu, do nějakého bodu omega a že od této chvíle se dějiny už dít nebudou, že čas se zastaví na místě. Protože zdálo se jim, že evoluce rozumu, a Fukuyama byl hegelián, to je takový pozůstatek Hegla v jeho myšlení, tak jemu se zdálo, že dějiny došly ve svém evolučním procesu do bodu, kdy ze sebe vydali nejdokonalejší politický produkt, kterým je demokratický právní stát. A že dál už se prostě nic nestane. Tak tehdy smýšlelo velké množství západních intelektuálů a zrovna to tak vyšlo, že my jsme ve stejné době vstoupili do toho proudu západních dějin znovu po dlouhé pauze a ze své strany jsme si přinesli stejně nerealistický mýtus jakéhosi jednoho univerzálního západu. Dnes je zjevné, že představy západu o konci dějin se ukázaly jako fikce. Stačí se trochu rozhlédnout a je zjevné, že historie doslova pádí kupředu. A bylo by těžké uvěřit tomu, že něco skončilo. Naše noviny a nemluvím jen o pravicových médiích nebo ultrapravicových médiích, ale i o takových médiích, jako je například Guardian. Všechny tyto listy jsou plné úvah o různých problémech, o různých experimentech, které nyní pokládáme za nutné, abychom se posunuli dál v naší politické skutečnosti. Takže tento falešný mýtus, kterému krátce uvěřil Západ, se setkal s neméně falešným mýtem, kterému tehdy věřili postkomunistické země. Protože nic takového jako Západ neexistuje. Pokud budu parafrázovat takové slavné rčení, mohu říct, že jsem nikdy nepotkal Evropana, ačkoliv jsem potkal Švéda, Holanděna, Brita a podobně. Evropan jako takový neexistuje. Čím byla ta představená Evropa. Já si často tak zlomyslně říkám, že to byla něco jako duty free zóna. Takový nápad, který nebyl ani empirickou Francií, ani empirickým Holandskem nebo Německem. Což samozřejmě neznamená, že neexistoval určitý společný jmenovatel, takový základ, který samozřejmě je možné popsat. Západní země rozhodně spojovala instituce právního státu a demokratický zastupitelský systém. Ale pokud jde o detaily, rozdíly mezi těmito zeměmi jsou obrovské. Ve Francii například je prezidentský systém, který nemá nic společného se zřízením, které je v Itálii, v Německu, od toho se zase liší švédské státní zřízení a tak dále. Žádný jeden vzorec tu není.
ačkoliv my ve východním bloku jsme tomu intenzivně věřili a byli jsme přesvědčeni, že existují jen dvě cesty, socialistická a kapitalistická. A tohleto paradoxní dělení bylo narušeno neoliberalismem, který se do něj vtiskl. A to byl tehdy také velice populární a podle mě velice škodlivý a nebezpečný sen tehdejší západní Evropy. A on se stal takovým pars pro toto celého kapitalismu. Značná část východoevropských států tehdy uvěřila, bohužel včetně Polska, že neoliberalismus je tou zásadní cestou. Ale když se mluví o dvou cestách, bývá tendence k tomu vylučovat existenci třetí cesty, ale to není pravda. Ve skutečnosti je tomu právě obráceně. Nikdy na světě se neobjevila v čisté formě pouze první nebo druhá cesta. Všechny politické cesty, které existují na západě, jsou nějakou formou takzvané té třetí cesty. Návrat k normalitě byl tedy návratem k dvojitému mýtu, návratem nebo takovým formováním reality podle vzorce, který vytvářel mýtus západu. Jednalo se ve skutečnosti vlastně o připravenost přijmout v podstatě jakýkoliv model, který nám bude dostatečně rezolutně předložen. A pak tu byl ten mýtus konce dějin a realizace transformace založená na určitých teoretických východiscích, která především v Polsku byla velmi silně ovlivněna neoliberalismem. V Československu například ta situace byla mírnější. A já si opravdu myslím, že toto usoustažnění politiky a ekonomie bylo skutečně nešťastné a velmi brutální ve svých důsledcích. A to myslím na začátek stačí. Myšlenka konce dějin a neoliberalismus, jakožto to, co v Polsku vlastně se nakonec bylo tím západem, reálným západem. Jak to bylo z české perspektivy? To je vlastně vlastně šťastná chvíle, protože já jsem o myšlence konce dějin napsal celou z textu a věnoval jsem se myšlení Francise Fukuyamy už možná před 20 lety. Vzhledem ke kritice, kterou vůči jeho pojetí konce dějin vznesl tehdy známý francouzský filozof Jacques Derrida ve své knize Marxové strašidla, kde se věnuje na své poměry hodně, hodně dlouho Francisu Fukuyamovi snad, aby vyvrátil celý ten mýtus. Ta kniha vyšla v roce 1993, a nicméně v České republice se o ní nikdy nediskutovalo. Stejně jako se vlastně nikdy nediskutovalo příliš o Fukuyamovi do té doby, než přijel tehdy na Forum 2000 na Pražský hrad. Já jsem měl tu možnost s ním dělat rozhovor a ptal jsem se ho tehdy, to bylo rok 2006-2007, myslím, nebo něco takového, no, vlastně možná ještě dřív, a on vlastně pořád byl přesvědčen o tom, že ten mýtus je pravdivý, že to tak není, a všichni víme, že od roku 2001 útoku na Maniork a další a některá letadla potom v Americe jakoby změnila myšlení nebo přemýšlení Francise Fukuyamy a potom dál jako islámský terorismus ho nějakým způsobem přiměl k tomu, aby rekodifikoval tu svoji myšlenku, ale pořád si ji nějakým způsobem drží i v té své poslední knize, která se jmenuje Identita, a pořád vlastně drží tento mýtus, že je to jaksi poslední stádium lidstva, liberální demokracie, akorát, že jsme se vlastně od toho základního konceptu nějakým způsobem odklonili a je potřeba se k němu zase nějakým způsobem vrátit. Já bych tady k tomu, co bylo řečeno Dariuše, vlastně řekl jednu jedinou věc, to je Američan. Tak to viděl Američan. Nebyl to někdo, kdo by tady v Evropě žil, byl to člověk, který vlastně viděl celé to dění jakoby z nějakého globálního pohledu, už v tom roce 1989-90. Někdo, kdo se nezaobíral našimi, tady řekněme, etnickými spory nebo národnostními spory, ale Američan, který to viděl vlastně jako v tom celku toho globálního dění, což je něco, co nás dneska nějakým způsobem dohání, přestože cítíme určité tlaky toho
znovu toho národního hnutí nebo jakéhosi nacionalismu nebo etnického principu. Ten Američan tehdy, jakkoliv s ním vlastně nesouhlasím v té jeho základní myšlence, tak mě na tom neustále baví ten pohled. On pořád má ten globální pohled, a znovu připomínám, vůbec s ním nesouhlasím v těch základních tezích, ale ten základní globální pohled je vlastně pro mě jako daleko důležitější, než to, jestli měl pravdu nebo neměl pravdu. Ten globální pohled totiž je něco, čeho se nezbavíme. My nemůžeme asi v současné době v roce 2019 ve vývoji světa, jako sledujeme, jako mít znova nějaké velmi omezené evropské hledisko. Myslím, že vlastně fokujeme inspirativně jen v tomto. To znamená dívat se na svět jakoby globálně, dívat se i na Evropu, i na Polsko, Českou republiku, Evropskou unii v tomto globálním pohledu a řešit vlastně všechny ty otázky, které nás dneska trápí z tohohle globálního pohledu. Toho se nezbavíme, je to pohled, který najednou je daleko nutnější a silnější a jaksi naléhavější i v tom smyslu, že dnes jsme ve vteřině přítomní atentátu na mešity na Novém Zélandu, stejně jako na hořící Notre Dame v Paříži. Prostě ten svět je jeden a my jako velmi těžko asi budeme nějakým způsobem ho krájet, rozdělovat a podobně. To myslím, že nám může zůstat z této mýtické naděje toho roku 89, že tenhle pohled bychom asi měli nám spíš napřít do té budoucnosti. Pokud bych se měl podívat do té minulosti, tak je tady jedna docela zásadní věc. My jsme, aspoň teda z mé zkušenosti, netroufám si nějakým způsobem zobecňovat, nicméně přece jenom mám ten pocit, že pro nás především ten západní svět bylo Německo a Rakousko, to znamená země nejbližší, které jsou na jihu a na západě. Spousta lidí tam měla i své příbuzné, kteří tam emigrovali, nebo kteří nějakým způsobem zažívali tu každodenní realitu tam a také. Samozřejmě v 80. letech mnoho lidí tímto směrem vyjíždělo a zažívalo tu realitu bezprostřední tam. Čili mám pocit, že, a teď nevím, jak to bylo v Polsku, to opravdu nedokážu posoudit, ale pro většinu Čechů, a tohle tvrzení se jako nějakým způsobem teď dopustím, mám pocit, že západní svět znamenal to, jak se žije v Německu, to, jak se žije v Rakousku. A ono konec konců i na začátku 90. let, před těmi prvními svobodnými volbami, se to objevovalo. Budeme jako Rakousko za 10 let. Budeme se mít jako v Německu za 10 let a podobně. Čili tady byl určitý vzor v tom smyslu, jak se ptal tady, jak jste se ptal vlastně na začátku toho, té určité vzorovosti, tak ten vzor byl tady a ten vzor byl zkušenostní. To byla empirie. Ti lidé jakoby měli pocit, že se to nějakým způsobem dotýkají a že tohle chtějí. Tohle chtějí takhle žít. Vlastně ani nevěděli, co to znamená, protože většinou tam strávili 1, 2, 3 dny, maximálně týden u příbuzných, neznali tu každodennost toho provozu, řekněme, demokratického a tak, ale chtěli žít takto. To znamená, ta svoboda měla, řekněme, až fyzický, nějaký fyzický projev. Jo? To znamená, oni tam jeli, oni se tam nakupovali, oni nějakým způsobem té svobody dotýkali, cítili se svobodně. Já si osobně pamatuju, že jsem v září roku 89 jel s basketbalovým mužstvem do Francie a měl jsem neuvěřitelný pocit svobody jako ve všech směrech, že jsem na Pigále šel do nějakého baru a že jsem si mohl lehnout na pláži a pít tam francouzské pivo a tohle to bylo něco, jako ten dotek vlastně byl důležitější než jakýkoliv další jako demokratický provoz a nikdo vlastně nevěděl, co to znamená. Teprve potom, po roce 89 najednou začala doléhat ta realita v tom, že si to teda také tímhletím způsobem musíme zorganizovat. A velmi rychle převládla ta tendence, která tady byla nazvaná neoliberalismem. Já bych to spíš nazval jako
jakoby výkonnostní hlediska. Jo? My žijeme ve výkonnostní společnosti, to znamená, jako, že na ten výkon je kladen ten největší nárok, to znamená jako z hlediska nějakého výdělku a tak dál. Ten výkon prostě tlačí všechny dopředu. A bohužel už to bylo v tom roce 89 nebo v roce 90 se ukazovalo, že tohle nás vlastně na té svobodné existenci zajímá úplně nejvíc. To znamená ten výkon. To znamená zorganizovat tu společnost tak, aby přinášela největší výkon, co možná největšímu počtu lidí. A v podstatě ta demokracie najednou byla stotožněna s tím, že přinese ten blahobyt, jako především materiální. To asi bylo v té chvíli skoro téměř nejdůležitější pro to, v jaké fázi jsme se jako ocitali. To znamená rozhodovat se mezi tím, nalézat tu třetí cestu, o které jste mluvil, anebo vydat se čistě tím směrem západním, to znamená následovat ty naše vzory německé a rakouské. Myslím, že Václav Klaus v té době opravdu sehrál naprosto rozhodující roli, protože říkal, že ta třetí cesta je vlastně nesmyslná a že je potřeba tedy vyrazit za těmi Němci a Rakušany. A pan Komárek tehdy jako jeden z vlivných politiků říkal, že doženeme za 10, ne-li 10 let, 15 let, možná dříve, což víme všichni, že se nepovedlo. Ale to sledovat ten výkon, to znamená jako přehlédnout všechny ostatní kritéria, to je něco, co určovalo jakoby směřování celých těch 30 let a to je něco, co možná v jistém smyslu nás teď dovedlo k tomu, čemu se říká krize Evropské unie nebo vůbec jako demokracie, že najednou si vlastně možná uvědomujeme, že ten výkon sám vlastně nestačí, nebo že by měl být nějakým způsobem jinak definován, nebo že možná jsou tady ještě nějaké další důležité věci a podobně. A ano, samozřejmě spousta lidí už před 20 lety mluvila o tom, že toto si uvědomit máme, ale zřejmě asi bylo potřeba prožít určité období jaksi nadšením tímto směřováním jako k tomu výkonu, než nás trklo, že třeba život v té německé společnosti neznamená jenom užívat si toho, řekněme, toho výkonu kapitalismu, toho výrobního výkonu a organizovaného systému té společnosti, ale nějakým způsobem možná ti Němci si organizují i to rozhodování a tak dál. Zkrátka si všímat i jiných hledisek. Jestli to mohlo přijít dřív, než po těch 30 letech, asi zřejmě mohlo, ale někdy v dějinách těch 30 let je možná nutný k tomu, abychom nějakým způsobem prohlédli a začali se zajímat i o jiné věci. Ano. Německo, Rakousko, náš vzor, polská romantická duše, samozřejmě má radši větší rozmach, takže Lech Wałęsa mluvil spíš o tom, že budeme jako Japonsko, protože je to dál a zní to lépe a je těžší si vlastně představit, co přesně by to mělo znamenat. Jsme se dostali k té ekonomice vlastně asi ještě dřív, než jsem předpokládal a chtěl, ale možná v tom případě pokračujme. Říkali jsme o tom, že vlastně ten neoliberalismus byl nám určitým způsobem, jaksi najednou byl tady a vlastně byl brán jakožto jediná možná cesta. Měli jsme ale nějakou jinou nabídku, nějakou jinou volbu. Vlastně je to určitý paradox, pokud si uvědomíme, že ideou, nějakou hybnou sílou disentu, ať už v Československu, nebo už zcela v Polsku, kde vlastně tím jádrem opozice bylo dělnické hnutí, nebylo rozhodně volání po neoliberální interpretaci kapitalismu. Jestli to byla revoluce, tak to byla revoluce založena na principu lidské důstojnosti, na principu důstojnosti jedince. Jak vlastně bylo možné, že to chápání změny, ten přechod od, řekněme, rétoriky revoluce důstojnosti k rétorice té společnosti výkonu a společnosti jaksi co nejrychlejšího hromadění kapitálu byl tak rychlý a vlastně tak
přijímaný bez větší reflexe. My jsme žili v realitě, která byla dosti paradoxní. Často si říkám, že během těch 30 let liberálové budovali stát navzdory své přirozenosti, socialisté budovali trh a konzervativci přemýšleli o koncepci modernizace státu. Všichni trochu proti své přirozenosti. Všechno bylo tak trochu vzhůru nohama. Ale teď vážněji. Mám takový dojem, že bohužel určitý přijatý model demokratické opozice, opozice, která byla především opozicí morální, která zdůrazňovala svou nepolitičnost, nás dovedl do situace, v níž opozice v roce 89 přijala moc, a tehdy byla složena z velmi zajímavých spisovatelů, esejistů, skvělých literátů. Často morálně velmi úctyhodných osobností, které měly odvahu protestovat proti různým odpornostem komunismu. Ovšem, tito lidé byli naprosto perfektně a detailně nepřipraveni řídit stát. A zdá se mi, že povědomí o tom, co je to stát, co jsou jeho instituce, co je ekonomika a hospodářství, byla doslova na děsivé úrovni. Dnešní mizerný ředitel úseku na nějakém ministerstvu ví mnohokrát více o státu, dnešním světě a různých právních řešeních více než nejeden premiér či ministr vlád po 89. roce. Můžeme říci, že to byl důsledek komunismu, ale mně se zdá, že to nebylo jen to, že to bylo určité přetržení generací. Taková diskontinuita, protože se začalo přemýšlet jen o morálních otázkách. Idea nepolitické politiky byla vnímána jako velmi morální vynález demokratické opozice. Byla to jistá dobrovolná ignorance státoprávních otázek, která je zbavovala odpovědnosti seriózně komentovat problematiky obchodu, hornictví a podobně. Oni si to mohli zjednodušit tím, že řekli, že to je prostě všechno nenormální. My o této generaci přemýšlíme a chceme přemýšlet jako o mýtických hrdinech, kteří nás uvedli do té nové reality, ale je třeba říct si na rovinu, že oni byli skutečně velmi nepřipraveni na to budovat stát v těch podmínkách, v nich jsme se nacházeli. A byly to obtížné podmínky, to je pravda. Abych uvedl takový protipříklad, tak budu chvilku mluvit o své vlastní rodině, to mi prosím odpusťte. Dědeček mých synů během druhé světové války před válkou byl specialistou na vodní stavby a během okupace se skrýval ve vile ve Varšavě, která byla napůl rozstřílená, spolu se svým židovským přítelem. Měl takové krátké, bylo to takové krátké období půl druhého roku mezi smrtí ve Varšavském povstání a opuštěním tábora v Osvětimi, tak oni dva spolu vytvořili modernizační projekt vodohospodářský s vizí na desítky let. Takže to je taková vize státu, kterou nikdo z těch lidí, kteří po roce 89 začali řídit náš stát, takovou tu přípravu neměl. Anekdota říká, že Tadeusz Mazowiecki po roce 89 říkal, že hledá polského Richarda,
tedy že hledá někoho, kdo bude schopen dosáhnout něčeho podobného, jako bylo dosaženo po druhé světové válce v Polsku, pokud jde o nalezání nějakého ekonomického a společenského řádu. A on tehdy našel Leška Balceroviče, který byl, odpusťte mi ten příkrý soud, velmi omezeným neoliberálem. Lešek Balcerovič nebyl schopen pochopit veškerou komplikovanost sociální sféry, politické filozofie a všechny ty závažné jevy a problémy, které tehdy začínaly. Všemu tomuhle říkal náhradní témata. Nedůležitá. Ale pokud je dekomunizace nedůležité téma v zemi, kde teprve nedávno padla diktatura, která zabíjela lidi, pokud je debata o koncepci vlastenectví nepodstatné téma v zemi, která se teprve utváří, pokud je otázka axiologických základů státu nepodstatnou otázkou, tak pokud je tohle všechno pravda, to bych musel své hodnocení Leška Balceroviče přehodnotit. Ale nemusím, protože tyto otázky byly naopak velmi podstatné. Takže podle mého názoru byla základním problémem ignorance a určité procesy, které se tehdy objevily. Ta skupina lidí, kteří tehdy začali vládnout, měla za sebou úžasné úspěchy v období komunismu a již jen proto jsou hodni toho, abychom na ně vzpomínali s úctou, ale to, co dělali po roce 89, bylo neudržitelné. Bylo nezbytné, aby se objevila debata, pluralismus, vznikly společenské strany a tak dále. To je nezbytné, ale došlo spíše k tomu, že společnost byla jaksi pasivně přenesena do té nové reality a všechny ty demokratické procesy se nerozběhly tak, jak měly. A cena za to byla vysoká. Vím, že v poslední době se v Čechách hodně diskutuje o změnách, k nimž v Polsku dochází v posledních letech, například o programu příplatku na děti. Tento program po téměř 30 letech od změny režimu zlikvidoval chudobu mezi rodinami s dětmi. 30 let trvalo, než k něčemu podobnému došlo. Takže i když máme na mysli mimořádné výsledky politické a ekonomické transformace v Polsku po roce 89, protože samozřejmě nemůžeme pochybovat o tom, že všechny ty změny, které proběhly, byly ku prospěchu Polska. Přesto tempo a brutalita těchto změn byly zbytečné, neodůvodněné a cena za ně byla příliš vysoká. Já se měl vyjádřit. U nás vlastně tu transformaci dělali lidé, kteří se nezasloužili ani to poděkování za to, co dělali v těch 80. letech. To je možná ten hlavní rozdíl. Jednak samozřejmě to přitakání tomu neoliberálnímu schématu, kterému se potom říkalo Washingtonský konsenzus, které bylo také velmi silné, i když se vlastně na jednu stranu jako celá česká reprezentace politická tehdy tvářila, že si jaksi jede tou svoji vlastní českou cestou. Je pravda, že lidé kolem Václav Havel to v rozhovoru s Karlem Hýždělou, prosím stručně, říká na několika stranách jako velmi jasně a je to vlastně, řekněme, jeho největší trauma z té doby, že podcenili ty ekonomické otázky, že on sám tomu vlastně vůbec nerozuměl a přitom ty ekonomické otázky bylo to, co obyvatelstvo v této zemi nejvíce zajímalo. Lidé v té době byli schopni přísahat na demokracii, protože si představovali, že za pár let budou jezdit do Německa jako občané, jako zhruba stejně bohatí, bylo to vlastně jako všechno hrozně naivní. Ale přišel Václav Klaus, který a lidé z prognostického ústavu, kteří jakoby naznačovali, že něco takového možné je,
Ale zároveň tam byl vlastně ten vojaký přístup a tam možná něco, co rozhodlo jako určité krizi pozdější v České republice ve vztahu k tomu systému, který tady budujeme už těch 30 let. A to bylo to, že na jedné straně jako jaksi přimknutí k těm základním dogmatům washingtonského koncenzu, což byla privatizace, liberalizace cen, zkrátka přesně to, co se tady dělo od roku 1991 dál a vlastně v podstatě v mnoha ohledech velmi úspěšně, především ta cenová liberalizace, to je něco, co se tady opravdu povedlo, potom s těmi problémy s rozdělením republiky a dál vlastně ve všech těchto hledisek se to víceméně dařilo, ale zároveň tam byl jistý distanc k tomu, že nám to diktují nějaké jakoby západní instituce, ať už to byl Mezinárodní měnový fond, nebo který zaštiťoval ten washingtonský konsenzus, nebo i konkrétní politici. A Václav Klaus se v té době vlastně trošku, tak říkají, lidově kousnul, na jednu straně jakoby podporoval ten washingtonský konsenzus a zároveň kritizoval. A to je, myslím, určitá dvojaká pozice, která jak si té České republice jako do dneška zůstala. Jak si přijímám to, do čeho vstupuji a co chci tady jako spolu vytvářet, ale zároveň to teda jako vlastně kritizuji, protože to má spoustu much a já bych si chtěl najít tu vlastní cestu. Ten problém byl hlavně v tom, že ta vlastní cesta nebyla jednoznačně určená a že byla jaksi přisouzena tomu, čemu se říká ta ruka trhu, která měla rozdělovat, přerozdělovat ty konkrétní majetky. Myslím, že Česká republika do dneška nejvíc vlastně netrpí tím, že by, nebo občané, že by jaksi měli pocit, že demokracie je zbytečná, nebo že je to špatný systém, nebo že by jako vlastně odmítali nějakým zásadním způsobem, ale je tady určité trauma z toho, jakým způsobem se tady kumulovaly majetky na začátku 90. let. A je otázka, kdy toto trauma, toto základní trauma nějakým způsobem odezní. Václav Havel v těch rozhovorech právě mluví o tom, že to byla jeho největší jaksi politická chyba, protože to vlastně celé podcenil. Ne úplně podcenil, ale on to i přiznal v tom rozhovoru s Karlem, že tomu nerozuměl. Nikdo tomu nerozuměl, až se zjevil tehdy jeden člověk, který jako řekl, já tomu rozumím, udělám to za vás. A najednou tady byla prostě určitá cesta transformace, které vlastně celý disent nerozuměl, většina lidí, kteří tam tehdy působili, jako ekonomické vzdělání nemělo. Václav Klaus byl obklopen lidmi, kteří opravdu znali ty ekonomické teorie a v té době to byla jako, myslím, docela zásadní převaha právě proto, že celá ta společnost byla naladěna nebo jaksi podporovala celý ten vývoj především s tou vizí toho, budeme se mít jako v tom Německu, budeme se mít jako v Rakousku. Václav Havel mohl v té době jako mluvit o čemkoliv vznešenějším a tak dál, ale ta touha jaksi naplnit konečně to, co jsme tady byli uchozeni v tom, řekněme, materiálním smyslu, byla tak silná, že tohle všechno bylo přeslechnuto. Ještě tady bych možná k tomu, co Dario říkal, je tiež zajímavé, ten Západ, jak si od nás něco očekal. To nebylo tak, že padla berlínská zeď, spadly středoevropské komunistické režimy, skončil Sovětský svaz a Západ říkal, tady máte prostě ten plán, a když podle něj pojedete, tak nás všechny doženete a budeme žít v jednom krásném a nádherném světě a všichni se budeme mít dobře. Dokonce, myslím, zaznělo i při návštěvě Václava Havla, myslím, to byl únor nebo leden, kdy přijel do Spojených států v lednu 90 a měl tam to svoje slavné vystoupení v kongresu, který oslovoval s tou, řekněme, jako ten, který dostal několikrát ten standing ovation, jako ten, který pomohl porazit komunismus ve střední Evropě a komunismus jakoby vůbec, tak oni tam od něj čekali víc. Oni nečekali jenom, že tam přijde s tou zprávou, že se to stalo, ale dodnes je mnoho kongresmenů nebo senátorů, kteří tehdy říkali,
No tak my jsme čekali, že přijde s určitou nabídkou, s nějakou jako možností té třetí cesty. Tehdy se tomu úplně neříkalo ještě třetí cesta, protože pak se z toho stal určitý politický proud v Evropě a ten název už dneska vlastně ani proto použít nelze, ale oni chtěli, jakou máte zkušenost a jakým způsobem ji lze zužitkovat v tom politickém procesu, v organizování politického života, v organizování společnosti, v správě věcí veřejných. Jakým způsobem to, co jste vy zažili, lze přenést do toho našeho světa, který teď najednou je vám k dispozici, a jakým způsobem si to všechno bude rozumět. Přemýšleli jste o tom, máte nějaký nápad, jak to, co my děláme špatně, vylepšit tím, co vy jste možná dělali dobře, nebo vůbec z té vaší zkušenosti. Zkrátka čekali nějaký podnět, hovořili o tom nejenom ti sedátoři, ale později vlastně to naznačil Bill Clinton v jednom rozhovoru. Zkrátka se čekalo, že od těch středoevropanů, kteří zažili ten komunismus, něco přijde. A ono nepřišlo. Ono nepřišlo, nebyl nápad, nebyla možná sociální představivost nebo politická představivost. Nevím, ta imaginace prostě byla vyčerpaná, nebo se vlastně ukázalo, že celý dizent byl jenom jakýmsi během za snem, který nakonec bude jenom to, co se děje v těch západních společnostech. Zkrátka a dobře, nepřišla ta představa, nepřišla ta inspirace. Ta inspirace byla jenom v té euforii po revoluční, s kterou se Václav Havel vrací v únoru v roku 1990 na Staroměstské náměstí a říká, právě jsem se vrátil od pana prezidenta Busha. V narážce samozřejmě na slavnou větu Klementa Gottwalda, který toho 25. února, to byl stejný den, se na tom náměstí v Praze říká, že se vrátil od pana prezidenta Beneše, který přijal všechny ty návrhy a tím pádem se komunisté zcela ujímají moci. Ale to bylo vlastně ten naprosto zásadní dějní paradox. On se vrátil ze Spojených států, jaksi požehnání největší demokracie světa, ale vrátil se s tím, že té demokracii nic nepřinesl. On přinesl jen svůj životní příběh, který je do dneška nějakým způsobem obdivován a objevován, ale jakousi inspiraci k tomu, jakým způsobem se mají řešit politické souvislosti, společnost, jak ji organizovat, s nějakým nápadem vlastně nepřišel. A přitom ten paradox je ještě o to silnější, že, a to si můžete najít na internetu, ten projev totiž stojí za pozornost. A myslím, že samozřejmě jsem si na to vzpomněl především, protože obličeje Václava Havla za mnou a tady jeho bysta. Tam mluví asi 10 minut nebo 12. A je to naprostá euforie. Naprostá euforie, něco úžasného, co dneska nezažijeme, když se státník této země vrátí prostě od z návštěvy největší demokracie světa od amerického prezidenta a vlastně říká tomu národu, my teď můžeme všechno. On mu to tam říká, na tom náměstí. My teď můžeme všechno, oni nás všude chtějí. Všichni nás chtějí, všichni chtějí, aby jsme tomu světu nějakým způsobem pomohli a všude nás, všude máme otevřené dveře. Tak to pojďme využít. A my jsme to využili jenom tím způsobem, kterým jsme asi v té době byli schopni. Pro překladatelku. Já, tak to bylo tak, že Václav měl takový nápad, že to bude bez stran, že to půjde bez stran a všichni se na něj vrhli a utloukli ho čepicema, jeden vedle druhého. A když jsme se podívali na ty komentáře, které tenkrát byly, tak ty, které dneska, vlastně do jisté míry, jakoby v tom roce, když nastoupilo hnutí ANO, tak jakoby do jisté míry splnilo to, co říkal Václav Havel, já jenom na to upozornil, nebylo to tak, že ten nápad nebyl, byl, ale nikdo ho nechtěl. Tak jak si to pamatuju já? No, tak téma politických stran bylo výrazný jak v Polsku, tak teda jak v českým, tak v polském. Já jsem spíš chtěl mluvit o té imaginaci, jo? Jakože vlastně ti lidé byli nadšení i venku z toho, co se jako tady děje a vlastně čekali nějakou inspiraci pro té své zkomírající demokracie, které my jsme tehdy považovali za jako... Jasně, to je jasný, ale jako tohle, co ten Václav říkal, vlastně říkal,
Ano. Ludvo, když nemáš mikrofon, tak nemůžeme překládat. On jim vlastně říkal, že to je úplně k ničemu. Jo? Že to je prostě, že to je blbost, jakože takhle to nebude fungovat. Jo? Ale to nikdo nechtěl slyšet, nejenom tady, ale vůbec nikdo ve světě to nechtěl slyšet. Bylo to, jako dobrý to bylo, jako opravdu. On nechtěl slyšet žádný teorie, on si to vymýšlel sám. Měl imaginaci, prostě já myslím, že měl dobrou imaginaci. Jasně, imaginace v tomhle smyslu, ale... Jo, imaginace sama nestačí, pokud se nějakým způsobem nezmotní, tak to asi víme. Já jenom, abych to kolečko trošku shrnul, myslím, že jsme se, jako oba naši řečníci se vlastně hezky shodli na tom základní nepřipravenosti té nové elity, především v oblasti toho řízení státu a řízení ekonomiky. A myslím, že to, co říkal pan Fischer Promiň, já do toho skočím zase, protože zase moje osobní vzpomínka. Já si vzpomínám, že v roce 90, když jsem viděl poprvé Piotra Naimského, tak první naše řeč byla o tom, jak diverzifikovat plyn. A Piotr přesně věděl, jak se to má dělat. A po 25 letech, nebo kolika letech, jako to dělá. No, trvalo to ale 25 let, rozumím, než si ho někdo vyslech. Já tomu rozumím, ale jako, jasně, ale taky si uvědom, že byla pád Olševského vlády. A o tom se nemluví. Jako, jo. Ano, samozřejmě. Jenom shrnu. Myslím, že v polském prostředí by se dali najít krásný ekvivalent toho Havlova prohlášení, že vlastně absolutně podcenil tu ekonomickou část a to, jak je důležitá v prohlášení, kterou napsal Adam Michník někdy v koncem roku 89, kde píše, nechme si ty komunisty, ať oni si privatizují ty státní podniky, to je nepodstatný, my budeme dělat ty podstatné věci, tu jako politickou změnu. Samozřejmě pak se ukázalo, že tyto věci jsou poměrně silně provázané a není radno je podceňovat. A za druhé velmi děkuji za to zdůraznění vlastně té reciprocity, opačné reciprocity, vlastně, že nejenom my jsme chtěli dohánět Západ a chtěli jsme, aby bylo jako na Západě, ale že vlastně to byl asi možná jediný okamžik v dějinách střední Evropy, kdy ten zbytek západního světa očekával něco od nás a jak si s napětím očekával. A je vlastně v jistém smyslu fascinující, jak ze dne na den se ten právě ten sen rozplynul, zmizel. V případě Polska to může být tak jaksi shmotněno v příběhu těch dělníků solidarity, těch, kteří jaksi na svých ramenech vlastně nesli to břemeno té změny a vlastně potom v podstatě ze dne na den se staly naopak symboly toho starého světa, který musí být odhozen. To jsou ti jakoby ty lidi, kteří se neumějí najít v tom novém řádu, v tom a jsou vlastně v určitém smyslu zbyteční. Ano, otázka solidarity je skutečně velmi smutná a bolestivá, protože to je nesporně jedna z nejdůležitějších událostí druhé poloviny 20. století. V ideovém i politickém smyslu solidarita byla naprosto unikátní hnutí. Mému srdci je velmi blízká taková teze, která mluví o Polsku hezky, že to je možná nejkrásnější politický jev, který se ve druhé polovině 20. století objevil. Pokud jde o to očekávání, o kterém si hovořil ty, bylo v tom skutečně něco takového. Západ očekával od Polska nějaký návrh, nápad pro sebe. Není úplně jasné, nakolik to bylo zcela vážně míněno, nakolik to byla třeba zdvořilost, ale byla to rozhodně myšlenka, s níž jsme se setkávali. I já jako tehdy mladý člověk jsem se s tím na Západě setkával, že ta naše zkušenost konfrontace s nespochybnitelným zlem, že ji nějakým způsobem přeneseme na Západ a ukážeme, do jaké míry taková zkušenost s nepolitickou revolucí, například československou, nebo se solidaritou v Polsku, jakým způsobem to dokážeme zprostředkovat, tyto zkušenosti. Ale na naší straně vyhrál ten imitační instinkt.
Souhlasím, že dnes se kvůli tomu těžko můžeme zlobit. Z perspektivy toho dlouhého času je snadné tím pohrdat, ale lidé byli přece tak zkoušeni absurditou a nouzí komunismu, že touha po klidu, bohatství, svobodě, materiálním blahobytu, tak jak jsme si to představovali, když jsme se někteří dostali na západ, prostě překryli všechny ostatní věci. Kromě toho jsme si také z komunismu odnesli opravdu velice hluboký komplex druhořadosti. Ten zejména u intelektuálů vyvolal takovou opravdu vášnivou touhu imitovat a zároveň takový stud za to, kým jsme. Tak představa, že my můžeme něco studovat, že můžeme něco nabídnout, že máme co nabídnout, se zdála jaksi nevhodná. Jeden z významných aktivistů Solidarity napsal v 90. letech knihu, kterou nazval Omlouvám se za solidaritu. A to si nevymýšlím, opravdu. Jeden z nejdůležitějších představitelů Solidarity napsal knihu, kterou pojmenoval takhle. Takže to bylo skutečně problematické, ale možná to bylo prostě potřeba takové období. Myslím, že dnes máme co dočinění se zcela jinou situací. Bez ohledu na bilanci toho, co se povedlo a co se nepovedlo za těch posledních 30 let, myslím, že dnes máme každopádně některé věci za sebou. V Polsku například už máme za sebou ten mýtus západu. Stále je to velmi zajímavý směr, stále vyvolává žádost nebo touhu, ale rozhodně si ho již nemytologizujeme. Obviňování ve stylu takhle to na západě není se dnes může objevit buď v ústech velmi ideologizované liberální levice a i tam velmi vzácně, anebo v ústech starších lidí. Ale pokud jde o většinu společnosti, tento typ výtky na nikoho už dojem nedělá. Předpokládám, že v Česku to bylo velmi podobné, že absolutním argumentem, který ukončil debatu, bývalo, takhle se to dělá na západě, takhle to dělají ve Francii. A tím měla skončit veškerá debata. Myslím, že budete mít asi podobnou zkušenost. A tohle máme za sebou. Jiná práce však za námi zatím není. A v Polsku je to zvláště obtížné a komplikované. Je to práce, která spočívá v tom, že si musíme odpovědět na otázku, jak má vypadat ta neimitující modernita, současnost, realita. Já bych řekl, že jsme se již shodli, že určitá právní řešení a politické uspořádání musí být jako boty na míru. Je potřeba přizpůsobit je temperamentu, tradici, způsobu reagování daného národu. Němci například jsou v absolutistické tradici, podobně jako Francie nebo Rusko. Základem polské tradici je republikánská tradice. A to jsou zcela jiné světy. A v tomto smyslu jsme podobnější například Britům a Italům, spíše než našim bezprostředním sousedům. A to jsou věci, které mají obrovský vliv na formu státního zřízení, na jeho režim. I na to, jak na ně reagujeme. To, co se například Němcům zdá jako naprostá anarchie, je pro Poláky naprosto přirozená reakce. Polské politické vědomí se utvářelo ve šlechtických sněmících. A řekl bych, klidně bych se i vsadil, z perspektivy každého řádného Němce, to byl politický skandál, kde tam křičeli, prali se, argumentovali, protože to bylo místo, kde bylo třeba prosadit se hlučností. Ten, kdo tiše a monotónně drmolil, se tam nikdy neprosadil. A velmi podobně funguje třeba britský parlament, tam přece na sebe také všichni strašně křičí, protože demokratická tradice to vyžaduje. Vybavuji si takovou situaci, je to několik let zpátky, na setkání Báthoryho nadace, kde se, je to z doby, kdy se diskutovalo o Nicejské smlouvě, tedy o určitém novém modelu fungování Evropské unie. A tehdy jeden politik, Jan Rokita, málem premiér koaliční vlády, řekl takovou velmi okřídlenou větu, Nicejský traktát nebo smrt. A vybavuji si jednoho významného německého politika, který mi pak k tomu řekl, Dariuš, teď to je přece hrozné něco takového říct.
Vždyť on přece vyhrožuje největšími následky, pokud nebude ten nicejský model schválen. A já mu říkám, Klausi, buď klidný. O život Jana Marie Rokity se nebojí ani jeho žena. Takhle se to v Polsku prostě říká. V Polsku přeháníme. Takový je náš diskurs, protože jsme země ne s absolutistickou, ale se svobodnou tradicí. V absolutistických zemích moc mluví opatrně, protože se bojí revolty lidu, a lid mluví opatrně, protože se bojí politické politice. V demokratické zemi všichni přehánějí, přibarvují, křičí přes sebe. To jsou prvky politické kultury, které nelze odstranit, nelze je vykořenit. Poláci nejsou schopni stát se Němci a cítit se dobře v německém systému. Stejně tak mám německé přátele, kteří žijí i 20-30 let trvale v Polsku a musím říct, že oni tím bývají šokováni i teď. Ani na chvilku nedosáhnou duševního klidu, když sledují ten způsob politické debaty. A stejně tak mám přátele Poláky, kteří žijí 10 let v Německu a málo kdy se stává, že by mi za zavřenými dveřmi neříkali, že ti Němci jsou přeci jen blázni. Chtěl jsem tím říct, že jsme prostě různí a máme různé politické návyky. Velkým problémem Polska a myslím, že mnohem menším v Česku je to, že naše odpověď na otázku, kým jsme a jak by měl vypadat režim, který pro nás bude vhodný a vhodné státní zřízení, my si na to odpovídáme strašně komplikovaným způsobem. Na počátku 18. století Polsko ztratilo svou státní subjektivitu a posléze na 123 let vůbec ztratilo svou politickou existenci. Potom bylo 20 let přestávky, byla meziválečná Polská republika a potom nastoupil komunismus. V této době se jinde v Evropě utvářely moderní národy a odpovídali si na otázku, jaká má být modernita. Polsku schází jeho vlastní formulace modernity. Je taková velmi slavná kniha Gertrude Himmelfarbové Cesty k modernosti. Ona tam probírá americkou, britskou, francouzskou cestu. A myslím, že Polsko by bylo určitě jiné, kdyby bylo tehdy existovalo. Jenže nebylo. Neexistovalo. A tak těch posledních 30 let v Polsku, plných mimořádně dynamických hádek a debat, není jen otázkou různých tradic, ale je to také otázka procesu formování odpovědi na otázku, čím je polská modernita, kolik je v ní například katolicismu, kolik je v ní například etiky, demokracie, republikánství. Takže já těch 30 let rozhodně nevidím jako promrhaný čas. My jsme kromě skvělých věcí udělali i spoustu hloupostí a každopádně jsme se toho o sobě hodně naučili. Obsahuje i představu, že když začnete s Polákem diskutovat, tak stejně nakonec dostanete přednášku o polských dějinách. Takže se to krásně naplnilo. To je vlastně jeden z nejhezčích obrazů nebo takových nejpůsobivějších v té knize Dariusze. On to nazývá syndrom Jasona Bourna, tedy toho hrdiny, česky to měl nějaký debilní název, Agent bez minulosti, myslím. Ten film, nevím, jestli si vzpomínáte, Matt Damon se vzbudí a neví vůbec, kdo je, ale nicméně po chvilce začne zjišťovat, že má různý jako úžasné schopnosti, to znamená, že ty schopnosti jsou jako hlouběji než jeho vzpomínka na to, jak se jmenuje a kdo je. A vlastně, že Polsko stejným způsobem objevuje tak jaksi trošku nevědomě nějaké ty své základy toho svého fungování politického. Má Česko nějaké takové hloubkové zdroje, nějaké podprahové politického fungování, ke kterým by se vlastně vracelo vědomě nebo nevědomě? Tak samozřejmě v roce 89 byl jedna z těch hlavních
jako možností, kam se vracet pro nějakou inspiraci, byla první republika, která sice jenom v Čechách byla pořád jakoby mitizovaná, mitizované období jakéhosi ideálu, kdy to všechno fungovalo dobře a demokracie jaksi zářila a všechno to bylo dobré. Samozřejmě velmi rychle se ukázalo, že to není to místo, kam se můžeme vracet, protože všechno ideální nebylo. Nicméně určitá inspirace se tam hledala. Asi nevydrželo to moc dlouho. Myslím, že je to v takovém jako rytmu, že i do dneška ten návrat je možná silnější, ale právě v tom, že nikoli v tom, jak to tehdy vypadalo, ale v určitém idealismu nebo v určitých ideálech, ke kterým bychom se mohli vracet. Mně se líbilo to, že a na tom se shodneme zatím v té debatě, že jak si v tom ekonomickém slova smyslu jsme nakonec tady vyběhli tím směrem západním, řekněme. Velmi rychle jsme splynuli s globální ekonomikou, protože ten problém byl jako docela zásadní v 90. letech v tom, že my jsme měli představu o tom, že vstupujeme do ekonomiky jiného typu. My jsme vlastně v roce 90, kdy, a to myslím, že nevěděl ani Václav Klaus, což je co říct už samozřejmě, Václav Klaus nevěděl, že vstupujeme do globálního světa, že ta ekonomika už je jaksi posunutá, že to nejsou 80. léta, která on tak rozebíral ve svých teoretických pracích, které si bohužel nemůžeme pořád ještě přečíst, ale zkrátka bylo to jiný svět. My jsme vstupovali do světa, kde jsme měli tu představu o demokracii spojenou s určitým typem hospodářství, tak, jak to fungovalo v 80. letech. Nicméně ani to Německo, které bylo vzorem, už v té době vlastně tenhle ten ideál nežilo. Respektive žilo úplně jiný ideál, respektive žilo tím, že ten ideál se rozpadal. V roce 1985 Jürgen Habermas, německý filozof frankfurtské školy, který podporoval vlastně dlouhodobě jako sociálně demokratickou vládu, napsal zásadní text, který se jmenoval Vyčerpání utopických teorií. Píše o tom, že vlastně ten ideál toho kočírování kapitálu skrze sociální stát je vlastně pryč, že už to takhle nepůjde a že je třeba vyjednat nějakou jinou společenskou smlouvu, řekněme, nebo nějaký jiný konsenzus, protože ten kapitál se tak říkajíc utrhl z řetězu a začne si dělat jako svoje a po svém. A on to samozřejmě napsal velmi podrobně, elegantně, než já to tady takhle driáčnicky jako vysvětluju, ale ten rok 85, kdy my tady samozřejmě jsme vůbec ještě neuvažovali o tom, že bychom mohli být jednou svobodnou zemí a Gorbačov ještě snad ještě ani nebyl, že v roce 85 už jim nebyl u moci. No zkrátka dobře, už Němci věděli, že se něco děje v jejich společnostech a že ten konsenzus v té společnosti, to znamená budování poměrně silného sociálního státu, to, že ta ekonomika pro ten sociální stát pracuje a že vlastně nějakým způsobem kooperuje s tím demokratickým systémem, takže se nějakým způsobem vyčerpal a že asi vstupují do období, kdy to bude daleko komplikovanější. No a my v roce 90 se snažíme napodobovat Německo. My v roce 90 se snažíme napodobovat Rakousko, které už je také v plném proudu v té globální ekonomice a zdá se, aspoň tehdy nám to ti politici říkají, že to vlastně nebude tak složité. A najednou je rok 93, už samostatná Česká republika a jsme na tom a jsme tam naplno v něčem, co vlastně jsme vůbec nepředpokládali, ale čemu nerozumějí ani ti západní kolegové, to znamená ti, které jsme považovali za ten vzor. Čili to zmatení je jaksi jako univerzálnější a přesto pořád si říkáme, no tak je lepší následovat ty, kteří už mají větší zkušenosti, i když už žijeme ve světě, který tomu úplně neodpovídá, ale pořád bude lepší, když půjdeme tímto směrem. Aspoň ekonomicky, tam jsme se myslím jako velmi rychle napojili, nicméně to hlavní, co jak si té zemi jako chybělo, byla ta kultivace jaksi mentální. To je něco, co se nedožene, to se nedožene žádnou nápodobou, co se musí prožít, co musí být nějakou předávanou zkušeností. Ovšem to je to, co jsme už v roce 90 věděli, nebo v roce 89 na těch náměstích, kde se mluvilo o tom komunismu zadřeném v nás všech a tak dál, o těch věcech. Prostě ta mentální proměna toho prostředí je prostě na desetiletí
Není to tak, že začneme fungovat demokraticky, všichni budeme demokrati. Zkrátka tohle se ukázalo jako největší slabina, protože ty ostatní věci se dají dohnat poměrně rychle. Dokonce i to, co tady bylo kritizováno, to znamená přebírání těch západních vzorů, tak v mnoha oblastech to vlastně pomohlo, jako především těch podnikatelských, protože jsme se napojili na nějaký způsob podnikání a tak dále, ale to přemýšlení, to znamená přemýšlení o společnosti, přemýšlení o tom, jak zorganizovat určité vztahy mezi sebou a tak dále, to je něco, co nám nikdo naoktrojovat nemůže, co nemůžeme prostě přijmout, to si musíme nějakým způsobem jakoby vyjednat. To vyjednávání nám nějakým způsobem nejde. To vyjednávání a to prožívání, to znamená ta zkušenost, to předávání té zkušenosti. A tady se nejenom ukazuje, že těch 30 let je málo, přestože už jsme se nějakým způsobem zásadním aspoň posunuli v tom, jak o tom mluvil tady Darius, to znamená aspoň v tom vědomí, že v tomhle, v této oblasti ta nápodoba nepomůže teda. Že to musíme prostě si sami předat, sami vyjednat, sami prožít a že to bude teda hodně dlouhý běh. A teď tyhle dvě věci najednou musíme kloubit a oni nejdou vůbec dohromady. Ta jedna běží prostě tím velmi rychlým, dynamickým, nepředvídatelným směrem jako globálního vývoje kapitalismu a najednou tady my vlastně s přemýšlením 80. let, možná raných 90. se to snažíme nějakým způsobem spojit. To je vlastně jako naprosto nemožné, ale jiná cesta, než to jako prožít a snažit se to nějak promyslet a v těch institucích nějakým způsobem zachytit, asi není, ale ten rozdíl je teda, to je vlastně těch 30 let, o kterých se tady bavíme, je téměř v tom, že ta institucionální a mentální rovina je pořád 30 let za tou ekonomickou, která teda pádí vlastně před náma tak jako neuvěřitelným tempem, že to asi nikdy nedoženeme, ale měli bychom se možná teď na chvíli věnovat tomuhle dohánění, který nemá žádný vzor a který je jenom na nás. Je to jenom na nás a teď je to ještě i na vás. Ať máme aspoň chvilku interakce, teda už jsme ji začali předtím nekoordinovaně a teď koordinovaně, jestli máte nějaké dotazy. Tady v první řadě, prosím. Děkuji, dobrý večer. K Polsku mám blízký vztah od Silvestra 1964, kdy jsem se s mnoha Poláky a Němci setkal v Drážďanech. Na Silvestra pak jsme si psali přijeli do Prahy. Poláci mají samozřejmě, jak je nám všem známo, daleko ještě složitější historii jako národ, než máme my. Řeknu několik neučesaných poznámek, pokusím se být slušný. S naším polským přítelem nemohu v jedné věci souhlasit a s paní kolegou Fischerem on to taky použil. Používají ten termín politici, naši, cizí, novináři. Žádný komunismus neexistoval. Není rovnítko mezi režimem, kdy vládly komunistické strany a mezi komunismem. Neexistoval ani socialismus. Vysvětloval to politikům Albert Einstein po druhé světové válce. Nechci držovat. Já myslím, že to pak... když to budete slyšet. Ekonomiku jsme vyřešili špatně po listopadu 89. Vzdal to Komárek a nechal volné pole působnosti, víte to dobře. Klausovi a ostatním Čískovi a tak dále. A Miloš Zeman někdy mluví pravdu a označil to za největší podvod století, opakování, to taky víme. Myslíte privatizaci? Největší podvod století, kuponovou privatizaci. Jo, ano. Když jsme se zbavili 80% ekonomiky. Nefunguje nám legislativa, to řekl Pavel Rychetský, předseda ústavního soudu, když šel Hradu, on to sice směroval na tomu H-systému, stát selhal,
Ne, stát je organizační celek, selhali ti politici. A my jsme teda promarnili 30 let a propadáme se ve všech oblastech. Nechci držovat, mohu to doložit. Ne, ne, já myslím, že a už jsme... Jenom řeknu, v květnu loňského roku viceprezident agrární komory naší, když jsem vyjadřoval k ekonomice a zemědělství, řekl, my od vstupu do Evropské unie naše zemědělství se propadlo o třetinu před rok 1936, zatímco polské zemědělství o třetinu stouplo. Děkuji vám. Já myslím, že pánové zdůrazňovali právě, že ty cesty, ty čisté modely jako komunismus a liberalismus nikde neexistují v tom reálné podobě, že jsou to určité konstrukty. Co se týče třeba právě zemědělství, tak tam by se dalo obrátit a ukázat třeba na průmysl, kde ten český průmysl se podařilo tak nějak zachránit a naopak roste, zatímco v Polsku ano, zemědělství třeba v posledních letech je na vzestupu, ale naopak ta průmyslová výroba výrazně klesla, takže to jsou jako neštěstí, nebo neštěstí, štěstí a neštěstí té propojené globální ekonomiky. Já s tím souhlasím, samozřejmě, když používáme pojmy jako komunismus nebo liberalismus, tak jsou to určité směrníky nebo vymezení pole, abychom se mohli bavit o té ideové náplni, a že to nikdy neexistovalo, tak čistý neoliberalismus taky nikdy neexistoval, washingtonský konsenzus, o kterém jsme tady mluvili, taky vlastně nebyl nikdy detailně naplněn, čili jsou to spíš nějaké jako orientační směry, které nám usnadňují tu debatu, abychom se bavili o tom, co bylo podstatou té věci. A pokud jde třeba o tom zemědělství, o kterém jste hovořil, Česká republika šla úplně jiným směrem, myslím, ekonomicky, než Polsko ve vztahu k zemědělství. Ten poměr zemědělství na celkovém HDP České republiky je radikálně asi menší než Polsku. Je to dáno i nějakou tradicí, myslím, tomu pomohla to, v uvozovkách pomohlo to daleko větší centralizace zemědělství v České republice a tak dál. Zkrátka, my jsme šli jiným směrem a ta tradice tady nebyla tak silná, aby se naši zemědělci tomu ubránili a tak říkající vydobili tu pozici z hlediska toho národního hospodářství, jako mají v Polsku. Myslím, že tomu samozřejmě pomohli i polští politici, kteří to drželi právě i z hlediska určité, jako řekněme, pěstitelské tradice a vztahu k půdě, která se tady, upřímně řečeno, v České republice během těch 50 letech toho komunismu, který nebyl a neexistoval, tak vlastně byl jakoby ztratila v tom Polsku ten vztah k té půdě. Ten konzervatismus půdy je v Polsku, aspoň podle mého názoru, daleko silnější a je to nějaký základ konzervatismu ještě ve vztahu k Bohu. Je pevný základ konzervatismu, který tady v České republice není a náš konzervatismus je spíš, řekněme, nějaký kavarenský nebo takhle, jak by se to asi řeklo, protože tato síla těch kořenů tohoto typu tady chybí. Další otázky. A prosím otázku, jestli můžu, spíše než komentář. Zatím jsme mluvili o minulosti, ale my už všichni víme, že jsme to zbabrali, ale nevíme, co je teď a co hlavně bude. Pro mě je důležitá Unie, Evropská unie, to je jediná záchrana států, jako je V4, ale nikdo nikdy neřekl, kam směřujeme. Tady byla 18. května loňského roku konference, kterou organizovala německá ambasáda a jeden z panelistů, pan Friedrich, hrabě ze Sfálenu, vzděláním právních povoláním advokát, který se zabývá právními problémy Evropské unie, tady měl referát, já jsem se ho potom ptal na toto, kam ta společná Evropa směřuje a jak asi bude vypadat. A ptal jsem se na Lisabonskou smlouvu a
že se mi zdá, že tomu nikdo nerozumí. Aspoň tady v Čechách nevíme, jak ta Unie funguje a hlavně kam směřuje, za jakým cílem jdeme. A on říkal, to neví nikdo. Akorát existuje 6 lidí v Bruselu, kteří tvrdí, že tomu rozumí. Ale my myslíme, že tomu taky nerozumí. Já nejsem právník a mě právníci učili. Nikdy nepodepisuj to, čemu dobře nerozumíš. A my jsme do toho vstoupili, podepsali jsme a já myslím, že to udělalo i Polsko. A Maďarsko a Slovensko taky. A to je strašná chyba a já bych hlavně chtěl vědět, kdy konečně ta V4 zatlačí na to, aby se vědělo, kam ta Evropa chce jít, aby byl nějaký plán a mohli jsme se rozhodnout, kudy půjdeme, jestli jednou bude federální Evropa nebo společenství suverénních států. Já jsem se taky ptal, co to je sdílená suverenita. To je termín, který mu nikdo nerozumí. Takže dobře, takže ve zkratce, role, kterou může střední Evropa sehrát v rámci Evropy jako takové. Myslím, že tady k konci vlastně Darius už dospěl k určitý konstataci, že ta situace v našich zemích už není natolik odlišná, není tam už ta propast mezi námi a zbytkem, nebo tu západní Evropou, jakou můžeme nyní v tomto společenství sehrát roli. Abych vám mohl odpovědět na vaši otázku, bylo by nejdřív potřeba se dozvědět, kdo jsou ti moudří mužové nebo ženy, kteří vědí, kam ta Evropa směřuje. A o tomto tématu je mimochodem také text v této knize, takže pokud vás to zaujalo, dočtete se tam spoustu podrobností. Ale v Evropě došlo k určité krizi, kterou bych nazval ústavní krizí. Krizí státního zřízení. Státní zřízení evropských států bylo vytvořeno po druhé světové válce na základě předpokladu, že je třeba vyhnout se riziku, že se zopakuje 33. rok v Mnichově. Tedy, že se musíme vyhnout situaci, kdy se ukáže, že demokracie je schopna předat moc tyranovi, který se může stát druhým Hitlerem. A odpovědí na toto východisko bylo vytvoření státního zřízení, kterému máme ve zvyku říkat demokracie, ale které ve skutečnosti je určitým aristokraticko-demokratickým smíšeným systémem. Ten aristokratický prvek je v něm reprezentován médií, soudy a vládou především. Ty vlastně fungují jaksi mimo plnou demokratickou kontrolu. A lid má zase právo legitimizovat svou vládnoucí skupinu ve volbách. Je to ovšem trochu omezený vliv, protože ve spoustě zemí nemá vliv na volbu soudců, nemá vliv na to, jak jsou obsazována místa na politických kandidátkách, má jednoduše určitý malý prostor svobody, který může realizovat prostřednictvím různých volebních aktů. Tento systém se zdál velmi zajímavý a 3 generace Evropanů fungoval velmi dobře. Poskytoval mír, poskytoval blahobyt, byť je třeba říci, že to bylo do velké míry i díky americkému ochrannému deštníku, který se nad tím kontinentem rozevřel. Ale tento systém každopádně přinášel své plody a byl legitimizován lidem, oním řeckým démos, který s existencí tohoto modelu souhlasil. A v okolí roku 2008, tedy v období hospodářské krize, však podle mého názoru došlo k čemusi, co způsobilo, že značná část těch, kterým je vládnuto, kteří jsou předmětem vlády, usoudila, že tento mechanismus moci už jim dále nevyhovuje. Tato jakási nepsaná společenská smlouva, tento souhlas se sesypal, rozpadl. A příčin tohoto rozpadu je několik. Já bych poukázal na hospodářskou krizi, která podryla západní dogma neustálého růstu. Došlo totiž k tomu, že se ukázalo, že západní realita
není jakýsi geniální nápad vybavený kamenem mudrců, který zajistí neomezený a nekonečný růst a rozvoj. Všechny ty problematické hypotéky a půjčky, které se objevily v americkém finančním systému, se nakonec ukázaly jako cosi, co není schopné zajistit perpetuum mobile ekonomické prosperity. Samotná krize by nebyla tak dramatická. Dramatické bylo to, že se ukázalo, že politický systém zaručil kontinuitu a zničil solidaritu. Za kontinuitu trvání toho systému bylo zaplaceno penězi těch nejchudších. Tak to byl první prvek. Druhý nesporně byla migrační krize. Ta nepsaná dohoda mezi elitami, to tím, čemu říkám funkční aristokracie, tedy samozřejmě nejde o aristokracii jaksi rodovou, tedy ta nepsaná smlouva spočívala právě na zajištění bezpečnosti a neustálém růstu blahobytu. A migrační krize otřásla právě o ním pocitem bezpečí. Já tehdy, když jsem to sledoval, tak jsem měl pocit, že západní politici páchají sebevraždu v přímém přenosu v médiích, když říkali takové věci jako musíme si zvyknout na terorismus, není přece tak zlé, jako bylo v 70. letech. No to je těžké, takhle prostě může vypadat realita. Humanitární postoj je důležitější. A dokonce ani ve velmi radikálních verzích minimálního liberálního státu, ani v těch různých teoretických koncepcích, se neupouští od garance vnitřní a vnější bezpečnosti státu. To je naprostým základem každé koncepce státu. Politik, který říká, že si musíme zvyknout na nebezpečí ve svých životech, je politik, který abdikuje. Takže v tomto smyslu to byl takový asi do jisté míry nevědomý akt abdikace, který velké množství voličů v západních zemích vzalo na vědomí a odmítlo poslušnost. A podle mého názoru právě tohle vytvořilo ta obrovská protestní hnutí. Asi nejspektakulárnějším příkladem jsou žluté vesty ve Francii. Pokud se chceme ptát na očekávání tohoto revoltujícího lidu, toho evropského démos, je třeba všimnout si dvou věcí. Všimněte si, že žluté vesty nechtějí ze svého středu vydat nějakou svou politickou reprezentaci. Oni to odmítají. Nechtějí se stát jakousi zárodečnou formou nové politické struktury. A za druhé, a to je velmi podstatné, žluté vesty nereagují na ekonomické podněty. Protesty neskončily navzdory tomu, že prezident Macron svými sliby vyhnal deficit francouzského státního rozpočtu daleko nad 3%, kterých se měl držet. Jak víme, v Evropě je to s deficitem rozpočtu jako s cholesterolem. Když ho dělají ti špatní, tak je špatný, a když ho dělají ti dobří, tak je dobrý. A co vlastně chtějí žluté vesty? Chtějí odmítnout systém. Nedávné výzkumy jednoho francouzského think tanku ukazují, že asi 40% Francouzů, což zhruba odpovídá počtu lidí, kteří podporují žluté vesty, i když to je trochu více, myslím, že asi 56% Francouzů dnes podporuje žluté vesty. A 40% Francouzů říká, že jediná cesta k nápravě vlastní situace je revoluce, podle jejich názoru. Ještě jednou, 40% Francouzů, 20% Němců a 12% Poláků říká, že jedinou cestou nápravy aktuální situace je revoluce. My jsme zjevně mnohem méně revoluční. Ostatně úroveň podpory Evropské unie v Polsku je jedna z nejvyšších, ne-li nejvyšší v Evropě. To jsou takové výrazné rysy Poláků v Evropské unii. Vysoká podpora a vztah k Němcům. Zdá se mi, že jsme opravdu v kritické situaci, protože jen sebeomezení evropských elit by mohlo uchovat nějaký druh rovnováhy v současné situaci.
Ještě před 2 lety jsem si myslel, že nějaký takovýhle typ reflexe se objeví. Dnes již nejsem optimistický, když zdá se mi, že Brusel se nepoučil ani z lekce, kterou mu uštědřil Brexit, ani rostoucí podpora protestních stran v zemích Evropské unie, které rostou přímo děsivým způsobem. AfD má dnes lepší výsledky než SPD. A německá SPD má naopak nejnižší podporu od druhé světové války. Totéž se týká i německé křesťanské demokracie. Pozice například protestních stran v Itálii je taková, že mají svou vládu, bez ohledu na to, že složili velmi zvláštní koalici. A podobná situace v určitém smyslu je v Maďarsku, do jisté míry i v Česku a v Polsku, ačkoliv jsou to velmi rozmanité politické skupiny. Takže moje odpověď je taková, že Evropa míří k revoluci, pokud ovšem nedojde k významnému sebeomezení politických elit, které Evropě vládnou. Protože pokus potlačit toto negativistické hnutí, to se může dařit určitou dobu, ale může to také skončit velmi dramatickým výbuchem. A již to sledujeme, protože počet aut, která každý víkend ve Francii vzplanou, má takový rozsah, že kdyby hnutí žlutých vest popisoval historik v 19. století, už by určitě dávno říkal, že to revoluce je. Čili vrště je to což, co... Napětí, což si myslím, že jako asi žádaný okamžik. Kdy ve Francii od 50. let nebyla situace nazrála k tomu, že bude revoluce? Ukažte mi období ve francouzských dějinách od roku 50., kdy to na to jaksi nebylo, kdy to nevypadalo, že ta revoluce bude. Pokud jde o hnutí žlutých vest, tak podle těch statistik, které já jsem viděl, tak se k ním hlásí asi 30 tisíc lidí aktivně. Jestli Dary už tady mluví o tom, že 40% nebo 50% Francouzů je podporuje, neprojevuje se to na těch demonstracích. Ty demonstrace poslední, která byla v Paříži, bylo 3 tisíce lidí. Kdyby ta podpora byla takhle masová, tak by jich tam asi bylo víc. Jenom pro připomenutí, Francie má přes 60 milionů obyvatel, já nevím, kolik to víte přesně tady, takže 30 tisíc lidí, kteří jsou v těch žlutých vestách, které mají tu mediální pozornost jako v podstatě zajištěnou denně, tak kdyby se to vydělilo tady na české obyvatele, tak to 5 tisíc Čechů, kdyby bylo organizováno jako v tomto hnutí a vlastně dokázalo tady jako 5 tisíc lidí rozhýbat tuhle republiku tímhle způsobem jako ve Francii, tak bychom si všichni říkali, že to je jako poměrně zvláštní. Tím neříkám, že nereagují na problémy, které v té francouzské společnosti jsou, tím neříkám, že by nereagovali na problémy, které jsou v Evropské unii. To je jedna věc. Myslím, že problém Evropské unie asi nespočívá úplně v Lisabonské smlouvě. Ta Lisabonská smlouva je vlastně, jasně, když máte text, který má 200 stran, tak ho asi nebudou všichni číst, ale ta základní věc, která tam je, to je prostě návaznost na ty předchozí smlouvy a mění se tam určité rozhodování v některých oblastech a mění se role Evropského parlamentu. To je vlastně jako celé. Není to nic zásadního, co by nějakým způsobem úplně mohlo změnit, řekněme, mocenské poměry v Evropské unii. A přesto se to tak děje, respektive přesto je ten obraz takový, že něco takového se děje. Pokud jde o tu krizi ekonomickou, které jste tady mluvila, to není krize, která přišla z Evropské unie. To není krize Evropské unie, je to krize, která přišla z Ameriky. Ale proč? Přišla z Ameriky, protože evropské banky byly stejně nenasytné jako americké banky a toužily potom na těch neuvěřitelných úvěrových trzích, které především tedy hypotékových trzích v Americe, urvat nějaký kapitál. A to se úplně nepodařilo, ale je vlastně ohromným zázrakem, že se to té Evropy nedotklo daleko silněji, je ohromným zázrakem, že se to nedotklo třeba České republiky. Čili možná bych byl jako trochu střízlivější jakoby v hysterizaci celé té situace, protože třeba i ta migrační krize konec konců byla v roce 2015, když jedete do Německa,
nebo čtete německé noviny pravidelně, nebo prostě sledujete, co se tam děje, máte pocit, že je tam něco, co se vymyká jak kontrole té společnosti, že se děje něco jako opravdu jako zásadně kritického. Tehdy se mluvilo o tom, že Německo otevřelo hranice pro migranty, což je samozřejmě jako velmi zvláštní paradox, že Německo ty hranice v té době samozřejmě mezi Rakouskem a Německem otevřené mělo, čili nebylo co otvírat. Prostě oni jenom vyšli vstříc tomu, co zaručují, to znamená volnost toho průchodu, a bylo jasné, že když 50 tisíc lidí z maďarské strany stojí na hranici, tak asi se s tím něco dělat musí, pokud maďarská strana s tím dělat nechce nic. Čili 3 roky nebo 4 roky této migrační krize máme za sebou. Německo dneska hlásí, že je schopno přijmout další 1 milion migrantů, protože pro ně tu práci má. Samozřejmě to vyvolalo velký otřes německé politické scény. Nicméně, když trošku ubereme těch emocí, které nad tím vším jsou, tak vidíme, že ta situace tak tragická a kritická není. Čili já mám celkově pocit, že přifukujeme něco, co vlastně bychom mohli řešit daleko větším klidem, větší rozvahou, tak, abychom věděli, co bude, kam míříme, abychom si vlastně vytvořili nějaký ten plán do budoucnosti, ale bohužel tady to zaplavení jako tou hrůzou, kterou všude vidíme, tak nám v tom brání. To je možná jako jedna z věcí, které opravdu brání nějaké, řekněme, racionální úvaze o tom, kam směřujeme, nejenom jako z hlediska jednotlivých států, ale i z hlediska Evropské unie. Já myslím, že dneska v Evropské unii už není žádná země. A možná ani ta Francie, možná, že Emmanuel Macron, jenom když potřebuje vystoupit a mluvit pro lidi, kteří jsou federalisticky naladění, tak mluví o jisté vizi evropských států spojených, ale myslím, že je jediný. Je jediný, on to asi musí dělat kvůli určitém přízni politické ve své vlastní zemi, ale myslím, že je jediný a že ten, řekněme, status quo, který je momentálně, to znamená, že jednotlivé členské státy na základě nějaké dohody se baví o tom, jaké kompetence spadají jim a jaké kompetence spadají tomu celku, tak nikdo jiné uspořádání nechce. My jediné, o čem se teď v Evropě bavíme, je, které kompetence bychom měli asi řešit společně a které bychom mohli, anebo máme řešit vlastně odděleně. A myslím, že na tom je pozoruhodné, že se najednou v této věci začínají shodovat politici z protikladných táborů. Ať už to je Sebastian Kurz jako konzervativní premiér Rakouska, který to vidí přesně takhle, ale podobně to vidí i některý sociálně demokratičtí politici. Čili možná bych ubral jako plynu na těch emocích. Ta situace na revoluci je možná nazrálá, ale otázka je, jako proč, v jakém smyslu, protože pokud by to měla být revoluce v tom, jakým způsobem se distribuuje bohatství v Evropě, což je zase ta otázka, o které jsme se bavili na začátku 90. let po revolucích v Evropě, ve střední Evropě, kdy jsme mluvili o tom, že chceme především v tom materiálu dohnat ten svět, tak pokud se bavíme o tomto, tak to Evropa jako svojí vlastní pozicí vlastně jako není schopná dneska řešit, protože je závislá na tom, co se děje ve světě, ještě daleko víc, než byla v tom roce 90. Tehdy o tom ještě nevěděla, teď už o tom ví. Ale tohle je asi ten úplně největší problém, který nakonec na všech těch radách evropských, které v Bruselu probíhají, je vlastně ta největší neznámá. Kde budeme brát to bohatství, které budeme distribuovat mezi těch 500 milionů lidí v Evropě, tak, aby se nepřišli nějací silnější hráči, jako je Čína a tak dál. Čili tohle si myslím je, ale zase paradoxně vlastně to nejjednodušší, co ta Evropská unie vyřešit si může. Co nevyřeší, je určitý demokratický mechanismus a jak se ukazuje, tak po 30 letech, po těch revolucích ve střední a východní Evropě, my se vlastně neumíme dohodnout na tom, co to znamená. Jsme velmi přecitlivili ve střední a východní Evropě na to, že alespoň si tak jako myslíme, že nám někdo něco diktuje, že ten mechanismus demokratický nefunguje. Já myslím, že
A ukazuje to i náš premiér, ať si o něm myslíme cokoliv, Andrej Babiš, že on velmi dobře rozumí té první rovině. To znamená být tam, kde se bude rozhodovat o vytváření bohatství a o tom, jakým způsobem se bude v Evropě rozdělovat, čemu moc nerozumí a vlastně mu to je lhostejné, ten demokratický mechanismus jako toho celkového nějakého vládnutí, ačkoliv vlastně obojí souvisí spolu, protože ta Evropa musí nějakým způsobem, aby byla tou, řekněme, ekonomickou mocností, tak musí nějakým způsobem společně, aspoň v základních věcech jednat tak, aby byla partnerem pro ty velké, silné ekonomické země budoucnosti, což bude ta Čína samozřejmě a Amerika se toho taky snadno nevzdá. Dobře, nezávisle na tom, jestli přifukujeme nebo nepřifukujeme, tak rozhodně přetahujeme. Nevím, jestli Dariusz Karłowicz chce nějak krátce reagovat, nebo... No, já často říkám, že konzervativní filozof má jako patrona trojskou Kassandru. Jistě si vzpomínáte, co je to za dámu. Dámu, která odmítla Apollonovo nadbíhání a utrpěla za to dar vidění budoucnosti, aniž by byla ovšem schopná kohokoliv o svých vizích přesvědčit. Takže konzervativní filozofie je jako Kassandra, protože všechno vidí černě, má pravdu, ale nikdo ho neposlouchá. Já opravdu nemohu souhlasit s tím optimismem. Pokud se vrátím jen k těm žlutým vestám, výzkumy jejich podpory se pohybují od 50 do 70%, což je strašně moc. Na demonstracích ve Varšavě během komunismu také nebylo 10 milionů lidí, často jen několik tisíc, a přesto podpora společnosti i vztah společnosti k této menšině byl velmi jednoznačný. Krize eurozóny je dnes taková, že když se slavilo výročí zavedení eura, musely se pořádat honičky, aby se našel nějaký ekonom, který bude ochoten tento systém ještě bránit. Jeden z významných britských komentátorů se smál, že nakonec se podařilo najít ten úředníky, kteří za svůj pěkný plat jsou ochotni tento systém chválit. V jižní Evropě je neskutečně vysoká nezaměstnanost mladých lidí, často i desítky procent. A jediná země v celé této konstrukci, která má kladný rozpočet, je Německo. A je samozřejmě potřeba vymyslet, jak se o tento majetek rozdělit. A pokud jde o to, jak jsme si poradili s migrační krizí, stačí se podívat na statistiky vážných zločinů, které v Německu v posledních letech několikanásobně stouply, jak o tom spravil veřejnost ministr německé vlády. Takže myslím, že rozhodně máme co dočinění se závažnými problémy. A výzkumy Eurostatu, které se každý rok dělají, ukázali, že pouze Polsko trpí trvalým optimismem, zatímco v ostatních zemích nesouhlas s tím, co Brusel dělá, často překračuje 50%. Takže zatímco souhlasím, že se můžeme přít o tom, zda situace je závažná a nebezpečná dnes, je jisté, že je velmi obtížná a rozhodně se nenacházíme již v situaci vysoké podpory a souhlasu Evropské unii, kterou jsme mohli vidět například před 10 lety. V tomto smyslu došlo k velké změně. Ty ses také nezmínil o Brexitu, který je velkou katastrofou a otřesnou věcí v dějinách Evropské unie, bez ohledu na to, zda k němu nakonec dojde nebo ne. Mimochodem, slyšel jsem, že v ruštině už se objevilo sloveso brexitovat. Je to takový ten strýček, který všechny urazil, vypil veškerou vodku na oslavě a stejně se pořád nemá k odchodu. Takže jak to skončí s Anglií, to nevíme.
przepraszam, siedzę tutaj pomiędzy konserwatywną Kasandrą a liberalnym racjonalizmem. W budoucnosti Evropské unie tak odsud neodejdeme. Asi není úplně nutná, ale já bych jenom řekl jednu věc. My si vlastně neuvědomujeme jednu docela zásadní souvislost třeba s Británií. Británie usilovala o vstup do Evropské unie, respektive do Evropského hospodářského společenství od roku 61. Od roku 61 ji tam nepustil Charles de Gaulle. Francouzi prostě bránili tomu, aby Britové jaksi nějakým způsobem získávali z této spolupráce v Evropě. A teprve, když Charles de Gaulle umřel, tak ta Británie se do toho společenství dostala a tehdy 64% Britů nebo 65% Britů nebo dokonce ještě víc v tom referendu hlasovalo pro vstup. Oni se nejdřív dohodli, samozřejmě odepsala se ta dohoda a teprve potom byla stvrzena tím referendem. Čili ten vývoj je poměrně dynamický, není to tak, že teď jakoby Britové přišli na tom, že už to vlastně nemá smysl. Je to z hlediska těch dějin Evropy, které se spíš počítají na staletí než na desetiletí, je to trochu ode zdi ke zdi, co si budeme povídat. Mohli bychom asi takhle to rozebírat, ty argumenty proti a pro hodně dlouho. A ještě bych řekl přesto jenom jeden, než to asi Matěj jako ukončí. Nezaměstnanost v jižní Evropě opravdu není způsobená eurem. Jako, o smysluplnosti eura se hlasuje každý den tím, že ti lidi tím eurem platí. To je, myslím, asi všechno, co si o tom dá říct, jestli zaměstnanecká politika Itálie je ještě daleko horší než zaměstnanecká politika jako všech ostatních zemí v Evropské unii, tak tam prostě nezaměstnanost roste, já nesvaloval bych to na euro. Lidi hlasují eurem tím, že s ním platím, až mu přestanou věřit, přestanou ním platit, budou ukládat ty peníze jinam, euro se zhroutí, ten projekt, myslím, že ekonomicky se opravdu nezhroutí, protože je to politický projekt, čili ti lidé, možná si o tom můžou myslet cokoliv, budou moc rádi, že mají v peněžence a že když pojedou z Říma do Madridu, že budou platit pořád stejnou měnou. Dostali jsme se od Polska a Česka 30 let poté hodně daleko, ale to je dobře, protože tím vlastně ukazujeme na, nezávisle na tom, že můžeme spolu ve spoustě věcech nesouhlasit, ukazujeme na to nejdůležitější, to znamená, že po těch 30 letech my máme svůj hlas v tom, kam ta Evropa bude směřovat a můžeme to říci a jak si sedíme u jednoho debatního stolu. A tím bych možná ukončil a poděkoval našim hostům.